Naše 1v1 Fortnite mapa je schválená, no a vy už si ji můžete konečně zahrát. Na mapě najdete prostě klasickou 1v1, zahrajete si, stavíte, pak tady máte reset tlačítko. No a samozřejmě taky je tady spousta zbraní, jsou tady i zbraně, které třeba možná na nějakých 1v1 mapách nenajdete, jako třeba tady ten Infinity Blade. No a pokud si mapu zahrajete, tak určitě budu hrozně moc rád, kód na ní vidíte na obrazovce. No a taky je na mapě určitě spousta chyb, takže kdybyste našli nějakou chybu nebo co opravit, tak mi to dejte vidět do komentářů. Díky moc všem, no a taky si na té mapě určitě někdy zahrajeme na streamu.